Pobavit se, zatančit si a třeba i něco vyhrát přišli občané Sudic, pro které uspořádal sbor dobrovolných hasičů již tradiční ples. My Sudici jsme vlastně jediná složka, která pořádáme ples jako hasiči. Nemáme obecní ples, letos jsme měli sportovní diskoples, ale takový tradiční ples pořádáme jako jediný tady v Sudicích. O akci byl velký zájem již dlouho dopředu, o čem svědčil vyprodaný sál. Už dopředu bylo spoustu disků vyprodaného. Jsme rádi, že se přišli lidi pobavit a samozřejmě třeba hasičům poděkovat za to, že připravili takovou krásnou akci ples. O hudební doprovod se postaralo pěvecké a hudební duo a díky známým hitům byl taneční parket brzy zcela zaplněn. Hudba pana Foltinga z Kozmic. Tak jsme rádi, že v Sudicích přišlo na ples dobrovolných hasičů plno lidí, že je sál plný. Všem přejeme příjemnou zabavu, doufám, že se nám letošní ples podaří. Jako na každém správném plese nemohla chybět tombola a opět byla plná hodnotných dárků. Samozřejmě děkuji všem sponzorům, kteří nám přispěli do tomboly, jak obci Sudice, obci Třebom a spoustu dalším sponzorům, tak i děkuji majitelům tady restaurace, kteří nám umožnili tyto prostory využít na dnešní tradiční hasičský ples. Budeme se hezky bavit, něco zatancujeme si a děkujeme hasičům za krásný ples. Ze Sudic, Radana Doležilová.